Dělejte, nebo to přijdete. Dělejte, Žádný oheň, to už jde. A dávej to tam tou stínou nahoru, no. Nějaký chytrej, dajte. To bude, ne? Ono to trvá trochu. Niku ale tu tam nějaký plásnu. Ne, hele, tahle se hodně dlouho než chytne. No drhejte, opak. To zapálíš. Dělej. Co? Malé kulíška. Danku, zamávej. Hlavně nemenuj to jméno. No tak je tady Ondra, Já Vojta, říkám, Danek. tak se jmenuje. Chceš to cigára? Jo, to jsem. Kurva. Dělej, krtele, tohle to dojede. Hele, počálek. A ti to neopálí prsty. Potáhnout, ne? Vole, já si letek a nebudu zapálit. Potáhnu to toho, když se zapoluje. Ale dělej. Už? Ježišmarja.